safe. Ovejdu. Hodně změnil. Oh, kámo, tu to je nový. Když je to neznám tady. To neznám. Já to tady neznám. No, už jsem extra dlouho nehrál. Oni extra dobře bylo. Bum, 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 co máš? Teď tady jde to pozad. Dělám to, kámo. Piju, piju, piju. Boss, pistolu beru teď. Rychle, musíme tu hru vyhrát rychle. Rychle, máme nejlepší hráče, takže OK. Vyšlo. Tak to tady bude dlouho. To je dlouho, nic nebude. To si děláte srandu. Já jsem sám, ale nice. To líbnou. OK, teď jdem tryhard, jo? Ještě jdem tryhard. Když se tady moc nechodí, mě tady. Jsem prostě tryhard gamer. OK, všichni na jednoho. Tyžmar, co jsem to právě teďka udělal? Si koupil brokovnici. Tak, za terorist mám 9. To asi jenom vždycky toho borce zabijou, že jo? Že ho zabijou. Co to je prostě točící párek? Já mě takhle side dot. Kempí na startu. Se bál, že se opováží. Jsem mrtvej. On duchový prostě.